Herkese merhaba dostlar. Bugün tekrardan sizinleyim. Yanımda kim var? Kristina var. Önceden ilk videodan onu biliyorsunuz. Normalde ilk başta tanışan iki kişiydik ama sonradan sevgili olduk. Şu an beraberiz. O videoyu çektiğim dönemden beri yani 3 aya yakındır beraberiz şu anda. İyi ki beraberiz. Kendisi I love you. Je te exécute. Say. Je te exécute. Bu hangi dil bilenler var mı arkadaşlar? Şimdi bugün biz biliyorsunuz ki ben İsviçre'de eğitimle ilgili bir video çektim ama bu Ege diye bir kardeşimizdi. Kendisi orada doğdu büyüdü ama İsviçre vatandaşı değildi. Ben direkt Çek Cumhuriyeti vatandaşıyla bu konuya değineceğim ve ona bu soruları soracağım. Kendisi Charles Üniversitesi'nde okuyor. Charles Üniversitesi çok yüksek derecede bir üniversite olarak biliniyor. Çek Cumhuriyeti'nde genel olarak belli eğitim sistemi var ve bu eğitim sisteminin içinde neleri kapsıyor, tam olarak eğitim hayatı nasıl, dersler nasıl, zorlukları nasıl vesaire vesaire gibi sorulara değineceğiz. Hadi başlayalım o zaman. Let's go. Again. Let's go. İlk soruyla başlayacağız. Now, Kristina. Hayatım. What is the education system in Czech Republic? Můžu mluvit česky? Can I speak Yeah, in of Czech course. Yeah, of Republic? course. Of Czech course. Yeah. language. Okay. Daha sonra ben altyazıları kendim düzenleyeceğim İngilizce ve Türkçe olarak. Tak vzdělávání v České republice začíná přibližně ve 3 nebo 4 letech, kdy jdou děti do školky. To je vlastně vzdělávání ještě před školou, kdy děti se učí základní věci, jako například stříha a takové základní věci, které pak budou potřebovat do školy. Je to taková příprava na školu. A ve školce tráví děti většinou čas od 4 nebo 3 let do 6 nebo 7 let. A následuje základní škola, která má 9 let. Je povinná ze zákona. Každý musí projít základní školou v České republice, kde vlastně se učí nejzákladnější věci ze všech různých předmětů. A po základní škole, která končí přibližně v 15 letech, takže od 7 do 15 většinou děti chodí na základní školu. Po 15 letech si děti můžou vybrat, nebo už vlastně tak nějak dospělí, jestli půjdou na střední školu nebo na učňák, jak my tomu říkáme. Střední škola je odborně zaměřená, je více teoreticky zaměřená a je na 4 roky. Je zakončená maturitou. Učňák je spíše zaměřený na nějaký řemeslo nebo na práci rukama. Například kuchař, elektrikář a tohle by se učilo spíš na učňáku. Učňák trvá 3 roky a je zakončen závěrečnými zkouškami. Pokud studenti složí závěrečnou zkoušku, dostanou výuční list. A pokud chtějí dále pokračovat po učňáku, většinou pokračují nástavbou lidi po učňáku, aby se udělali maturitu. Učňák je na 2 roky a je to opravdu zaměřený na to, aby se lidi udělali maturitu, protože maturitu potřebují, aby mohli jít na vysokou. Pokud se vlastně lidé rozhodnou během studování učňáku, že chtějí jít na vysokou, tak většinou jdou dále na nástavbu na 2 roky, dostudovat maturitu, aby mohli jít na vysokou. Po střední škole nebo po učňáku a nástavbě následuje vysoká škola a nejdříve bakalářsky zaměřená, to je magisterský, doktorský, ale nejdříve teda bakalářská vysoká škola, nejdříve bakalář je tady titul, magistr další titul, doktor je další titul. Každý další stupeň vysoké školy člověk získá jiný titul, ale vždy musí začít u bakaláře, který trvá 3 roky. Thank you so much. Bu arada hiçbir şey anlamayan ben. I don't understand nothing. Because you know I don't know this language, but I will learn step by step. But now we can understand each other with English language and yeah, it's good. Bu arada İngilizce anlaşıyoruz. Henüz bu Çek Cumhuriyeti dili olan Çekçe'ye ben alışamadım. Ona yavaş yavaş alışmaya çalışıyorum, öğrenmeye çalışıyorum. Tabii biz de artık bir hal olduk yani. Ukrayna gittik, Ukrayna'da Rusça. Onun dışında geldik İsviçre'ye, İsviçre'de Almanca öğrendik. Biraz tek tük Fransızca öğrendik. Şimdi geldik buraya Çekçe öğrenmeye çalışıyoruz. Zaten ben de şu anda aktif olarak iyi bir şekilde bildiğim diller Türkçe, Kürtçe, İngilizce ve Rusça. Bu 4 dili aktif olarak iyi biliyorum. Almancayı biraz daha iyi biliyorum. Yani orta seviye biliyorum. Fransızca çok az diyecek kadar. Bir de Çekçeyi şu an öğrenmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince bazı dillere hakim olmaya çalışıyorum. Bakalım gazamız mübarek olsun.
Şimdi ise Çek Cumhuriyeti'nde eğitim ücretsiz mi onu soracağız. Is education is free in Czech Republic or? Ze zákona je vzdělání v České republice zadarmo, ale jsou také vzdělávací ústavy, které se platí, ale je to dobrovolný, je to vždy na rodičích. Ale pokud vlastně chcete jít do školky, na základní školu, na střední školu, na vysokou školu, všude se dostanete zadarmo, tomu se říká státní školy. Ale jsou také školy, které jsou placené, většinou mají nějaký speciální zaměřený nebo nějaký jiný způsob učení a tím se říká soukromé školy a většinou se platí nějaká suma za jeden semestr nebo půl rok. Soukromé školky, soukromé základní školy, soukromé střední školy, soukromé gymnázia a soukromé vysoké školy. Vždy si můžete vybrat, jestli chcete jít na státní školu nebo na soukromou, je to na vás. Şimdi soruları telefonun da okuyun bu arada. Önceden hazırlamıştım. What subject do students study in primary school? Primary school. Primary school. Bir daha az önce İngilizcemin çok iyi olduğunu söyledim. İşte bazen bu tarzda yanlış söylediklerimiz oluyor. Dobrý večer. Na základní škole studují děti postupně od nejlehčích předmětů po těžší. V první třídě se učí psát, takže abecedu, ovládat pero, taky se učí počítat nejzákladnější počty, sčítání, odčítání, nějaké základní věci o přírodě, o historii. Postupně se učí těžší a složitější věci, jak v matematice, tak v českém jazyce. A přidávají se nové a nové předměty, jako například dějepis, přírodopis. Vlastně do 5. třídy mají děti většinou matematiku, češtinu, dějepis, přírodopis. Od 3. třídy dále angličtinu. Od 7. třídy se přidává ke všem předmětům ještě chemie, fyzika a němčina nebo druhý jazyk. Některé školy mají volitelné jazyky, buď německý, francouzský, španělský většinou. Tak tolik mají předmětů na základní škole. Na základní şkole. Ya biraz zor geliyor bu dil bana gerçekten. Açıkçası kendisi İngilizce de anlatabilir ama daha rahat bir şekilde kendi dilinde anlatabileceğini düşünüyorum. O yüzden kendi dilinde anlatırsa daha iyi olur. Çünkü okulda bu dilde öğreniyor. Yani ana dili işte yani. O yüzden daha iyi anlatır. Do students wear school uniforms? It depends. Usually, student doesn't have to. Oh, I'm speaking in English. You can say English, you can say Czech, which is easy for you. Můžou být uniformy, ale nemáme to tu jako povinný, aby studenti nosili uniformy. What is a typical school day like? Většinou stávají děti kolem 6 nebo půl 7, připravují se do školy, která začíná v 8 hodin. A většinou kolem půl 8 záleží, jak daleko bydlí od školy, se vydávají do školy a o přestávce před hodinou se ještě baví se svými spolužáky a připravují se na hodinu. Na základní škole například od 1. do 5. třídy mají děti většinou 4 hodiny, takže každá hodina trvá 45 minut, pak mají děti přestávku a po 15 minutách přestávky začíná další hodina a po všech hodinách jdou děti na oběd do jídelny. Jídlo je placené, musí jim to platit rodiče a po jídle jdou buď do domu, anebo do vlastně místa, kde je pedagogický dozor, jsou tam nějaké učitelé, kteří se starají o děti, kteří nemůžou jít domů, protože jejich rodiče jsou pořád v práci. A většinou si rodiče vyzvedávají tyto děti z družiny. Are there many exams in high school? Na střední škole? Na střední škole se zkouší studenti ze všeho, co se probíralo za půl rok. Ano, jsou často testy. How stressful is high school for students? Pro studenty je střední škola ze začátku hodně náročná, protože je to úplně jiný systém než na základní škole. Musí se učit více studovat sami, musí se učit, že přechází do různých místností. Na střední škole už mají více hodin, je to více na nich. Učitelé jim všechno neříkají, co mají udělat, jak to mají udělat, už
sami musí studovat, sami musí hledat možnosti, jak si určitý věc nastudovat. Nejtěžší je asi první ročník na střední škole, než si studenti zvyknou, jak to chodí na střední škole. Druhák a třeták jsou takový lehčí a pak čtvrták je nejtěžší, protože se studenti připravují na závěrečnou maturitní zkoušku. Thank you. Arada bazı lafları yakalıyorum aslında. Ben Rusça biliyorum ya, o yüzden Çekçe'yi arada bir yakalıyorum. Benzerlik var gerçekten bazı kelimelerinde. Is foreign language important in Czech Republic? Cizí jazyky jsou hodně důležitý, hlavně anglický jazyk, který se učí už od 3. I'm třídy. so sorry, actually in Czech school. Rozumím. Sorry. İlk başta şey olarak sordum. İlk başta ben Çek Cumhuriyeti olarak sordum da ben aslında Çek okullarında bu mümkün mü? Hani farklı dilde konuşmanız. Onu sormak istedim. Na české škole jsou důležité cizí jazyky. Už od 3. třídy se děti učí anglický jazyk, který pokračuje po celou základní školu, po celou střední školu. Důležitý i na vysoké škole. Můžou se učit i druhý jazyk, většinou je to němčina, která taky pokračuje na střední školu. Na vysoké škole už je dobrovolná. Některé školy nabízí dále francouzštinu, španělštinu a různý další jazyky podle toho, jaký učitelé jsou na té škole zaměstnaní. What university do you attend? Já studuju vysokou školu jménem Karlova univerzita. Karlova. You said me I studying in Charles University. Karlova univerzita, it's in Czech. Charles University is name in English, but in Czech it's Karlova univerzita. Çek dilinde Karlova Üniversitesi'ymiş de normalde Charles Üniversitesi İngilizce ismi. But it's the same university, yeah? Yes, Yeah, of yeah, course. okay. What are you studying at university? Já studuju sociální pedagogiku, což je zaměřený na pomoc lidem v těžkých životních situacích. Můžou mít uplatnění i ve škole, například v případě šikany nebo v nějakých těžkých sociálních situacích. Můžou nám pomáhat i ve škole. What did you choose this major? Tento předmět jsem si vybrala kvůli tomu, že jsem na střední škole dělala dobrovolnictví v Jedličkově ústavu, který se zaměřuje na pomoc lidem s určitým handicapem, kde jsem zjistila, že mě baví práce s lidmi, speciálně pomáhat lidem s handicapem nebo s nějakým těžkou životní situací. Dikuyi. Prosim. Dikuyi teşekkür ederim demek Çekçe'de. Prosim ise rica ederim anlamına geliyor. Bazen de nenizaş diyorlar. Bu da herhalde bir şey değil demek. Şimdi diğer sorularımıza geçelim. Is it difficult to get into university in Czech Republic? Záleží, na jakou vysokou školu se hlásíte. Na každý předmět se hlásí jiný počet lidí. Například na psychologii se hlásí okolo 3000 lidí a například na zemědělskou školu se hlásí 100, 200, 300, 400, 500. Ale většinou musíte složit přijímací zkoušku a to taky záleží na tom, na jaký předmět skládáte přijímací zkoušku. Některé školy přijímají studenty jenom na základě jejich vysvědčení a nebo přijímají jenom do určitého počtu. Například vyhlásí, že přijímají 30 lidí a když se to naplní, tak další lidi nepřijímají. Ale já jsem teda dělala přijímačky na psychologii, to je za mě velmi těžké. Dále mi přijde velmi těžké dělat přijímačky na medicínu. Přijímačky na sociální pedagogiku, kterou teď studuji, mě přišly velmi lehké. Přečetla jsem si knihu týden před přijímačkama, začala jsem to studovat týden před přijímačkama. Vydařilo se. Can student work while studying? Ano, většinou studenti středních škol a vysokých škol, hlavně vysokoškoláci potřebují brigádu, protože už často žijí sami, platí si sami jídlo, občas i daně. Záleží na tom,
jako práci dělají. Vlastně všechno, bydlení, nájem, všechno si často platí sami, protože už nežijí s rodiči, ale ne vždycky. Jsou i studenti, kteří chodí na brigádu, ale bydlí u rodičů a nemusí si nic platit. Ale je to častý, že studenti v středních a vysokých škol už mají brigádu. Na vysoké škole je více volného času, takže na vysoké škole mají studenti více možností. What are the biggest disadvantages? How can I say this? Disadvantage. Please. Musím popřemýšlet. Největší nevýhoda na škole, že se neřeší tolik mentální zdraví dětí, protože základní škola je velmi těžká, náročná, často je tam šikana, děti tráví většinu dne ve škole, je to pro ně velmi náročné, ale nebere se na to ohled hodně. Často pak děti si nesou různé traumata z základní školy kvůli šikaně, kvůli tomu, jak je to pro ně náročné. Takže možná toto je největší nevýhodou. Advantages? Největší výhodou je tedy to, že školy nejsou placený, můžete se dostat do vzdělávání a nemusíte to vzdělávání si platit. Bir soru daha var. Bu hepimizin ilgisini çekecek diye düşünüyorum. Çünkü buraya gelip okumak isteyen öğrencilerin ekonomik ve maddi hayat açısından olacak bir soru bu. Bir öğrencinin aylık giderleri nedir? Yani aylık ne kadar parayla geçinebilir? Onu soracağım. How much money does a student need per month? Kolem 15-16 až 20 tisíc. Nájmy v Praze se pohybují jak nejlevnější kolem 9 tisíc, 7 tisíc. Někteří studenti, kteří mají dobře placenou brigádu nebo více brigád, si můžou dovolit třeba i nájem vyšší, ale pokud si mohou dovolit za 9 tisíc, tak se jedná většinou o pokoj v určitém bytě, kde je víc pokojů. Okolo 15 tisíc už mohou mít nějaký byt, jedna káka. Jedna káka znamená jedna místnost, kuchyň a koupelna sami pro sebe. Já například vím, že potřebuju minimálně těch 15 tisíc, abych vyšla na nájem a abych vyšla na jídlo a všechno, co potřebuju dalšího. Is it easy to find a job after graduation? Jestli je lehké najít práci po maturitě. Záleží, jaký obor studujete. Hodně často se setkáváme s tím, že například pokud studujete právo, tak se studenti často setkávají s tím, že jim zaměstnavatelé řeknou, že nemají dostatečnou praxi na to, aby je mohli přijmout. Takže získat práci v oboru po maturitě je většinou obtížné, protože studenti nemají požadovanou praxi. Evet dostlar, bizden şimdilik bu kadar. Tabii ki de daha fazla soru sormak isteriz ama sizin tam olarak bize sormak istediğiniz sorular nedir, ne değildir bunları daha tam olarak ben bilmediğim için kendim bulabildiğim kadarıyla yani genel olarak bulabildiğim soruları ona sormak istedim. Daha da ayrıntılı sorular isterseniz lütfen bunu yorumlarda alt kısma yazın. Biz ona göre yorumlarda cevap vermeye çalışacağız elimizden geldiğince. Ne kadar çok yorum gelirse o kadar çok bizim motivasyonumuz da bu yönde oluşur. Benden bu kadar. Do you wanna say something? Jestli se vám video líbilo, určitě nezapomeňte dát like, sledovat kanál Hatap Erdaş. Say again Atap Erdaş. Hatap Erdaş. Atap Erdaş. Benden daha iyi ismini söylüyor bu arada. Yeah. Určitě nám napište do komentáře, co vás nejvíce překvapilo o českým vzdělávacím systému. Ráda vám odpovím jakýkoliv otázky a určitě každý komentář, like a sdílení posune toto video dále, což velmi pomůže tady tomu pánovi. Teşekkürler dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çak. Tak.